dangerous. If you're one of us, then roll with us, cause we make the hipsters fall in love when we got our hot pants on and up. And yes, of course we does. We run in this town just like a club. And no, you don't wanna mess with us. Got Jesus on my necklace. Got that glitter on my eyes. Stockings ripped all up the side. Juicy. Tohle je Steph. Tohle je Wendy. A my jsme Pink Bitches. Vítáme vás u dalšího videa. Můžeš na pořádnou profilovku na Facebook. To je to lajklá, kurva. Viděl jste mládeži? Je! A máš to mají ceny. A že máš to asi 10,90. Mají děsa, takže že dnešní mládež nechodí už dnesu. Protože... Viděl jste, že s Albertu mají sledy. No, tak zkusu tam mám 10 korun, ty jo, ale to je to, tak ani nevím, co jsem já koupil. No to Vemte si co v 10%. Vemte si co v 10%, to je jak ty vole velká pomda strom. Ty ve, normálně rajčata ze dvačku, to je celý 10. Vidíte, ta hláda zlažuje normálně ono. Vážně to bolelo. A pičo! Tvrk! Mozrk! Ahoj, načo! Můj rodák vole zažívá zemětřesení. Tam ten kupí. Slice, bitch, 160 dobek flipu, hovno! Hej, vole, Norny, je otevřené. Vole,
za mandarinka. Ty vole, slice, bitch, 360. Fuj, mravenci. Jo, já mám chuť na Big Mac, ty vole, se z toho pocenu. Jako je to velký. Na Big Macáři, tak? Vláďa hruška. Co? Vidíte co? Bo to se otírej psí hovna. Ne, to je štruhátko na psí hovna, vole, když psi sedou, tak si to do toho učí. Taky máš chud na Big Mac? Já mám hrozně chud na Big Mac. Dobrý, zastav ty švupko. Tam bydlím. A jako, vážně mám chuť na Big Mac. Dáte si Big Mac. Do prdele. Ty vole, dorododendronu. Hej vole, Durex. Kondom! Kondomy! Chcete kondomy! Ty vole, nechci na piču, že bych se to jen dostal. Ty vole, tu lampu bych chlapu rozsvítila ptáka, protože se ta lampa sama rozsvítila. Jebem na to, jebem na to! Počkej, ty vole, já to nevidím, ale já to nemůžu najít. Já mám dneska chuť na Big Mac. Já si taky? Ne. Tak si nosím.